Číslo 08. Luční hnízdiště. Nádherný pás okolo Dračího jezera tvoří luční hnízdiště, které leží přímo před námi. Ptáci, kteří hnízdí na zemi, žijí především v dnešní době ve velkém nebezpečí. Říká se, že patří k silně ohroženým druhům. Já naštěstí nehnízdím na zemi, ale i tak soucítím s těmi, jimž jejich hnízda rozorají nebo jejich snůžku vysečou. Tady na dračím jezeře to mají lehčí. Vodou šrudonohý, čejka chocholatá, linduška luční, chřástal polní, bekasy na otavní a bramborníček hnědý. Ti všichni těží z nově vytvořených malých vodních toků a vlhkých záplavových niv. Nesmí se tu také hnojit a před prvním červencem sekat tráva. Sedláci ale na druhé straně nemusí platit žádné pachtovné, a pokud navíc k tomu nesmí na toto území vstupovat návštěvníci Dračího jezera a psy zde mají zakázáno volně pobíhat, pak mají ptáci hnízdící na zemi opravdu velkou šanci na přežití. Všude jinde v říčních nivách čím dál tím více mizí extenzivně využívané vlhké louky. Vzniká z nich orná půda nebo jsou odvodňovány. Tady se naopak pokoušíme optimalizovat a vylepšit mokřady, které naplněním jezera zmizely. Až tady opět poroste a pokvete suchopír, upolín, moch na bahení, vachta trojlistá a prstnatec májový, a nad kvetoucími loukami a mokřady se budou vznášet a hrát si vzácné vášky a motýly, pak se tady bude cítit dobře i orel říční. Až půjdete dál a budete se občas kolem sebe rozhlížet, všimnete si, že tady není jenom nudná jednotvárná zeleň, ale panuje zde rozmanitost barev, vůní a dojmů. Jak vy lidé sami říkáte, život je rozmanitý.